Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanálu kde to já jsem Honza Moravec, tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska vracíme s tím naším seriálem Legendy se loučí a naposledy jsme se dívali vlastně na Alejandra Valverdeho, tak dneska se podíváme na další velkou legendu světové cyklistiky, která vyhrála vlastně skoro všechno, co se dá, taky je zde, který se zařadil mezi nesmrtelné, mezi absolutní elitu a mezi vybranou společnost do té absolutní špičky světové cyklistiky a na jezdce, který například v Itálii vyhrál snad téměř všechno, co se dá mis mis Národní mistrovství Sanremo, Lombardy, dvojnásobný vítěz Gira a teď už je jasné, že nemůže být řeč o nikom jiném než o Vincenzo Ribalim. Uh, jak říkal Honza, jedna z těch největších legend po Alejandro Valverdemu, Alejandro Valverdem ve o stejném víkendu skončil Vincenzo Nibali ve stejném závodě, takže bude hodně těžké zaplnit si tu mezeru po nich, protože to byla zkrátka závodnici, závodníci, ačkoliv třeba v tom posledních, posledních letech už to nebylo tak, tak, úspěšný tak úspěšní tak stále byly vidět a byly to velké osobnosti v pelotonu, Třeba vždy, vždycky to byly jako i ti neoficiální lídři toho balíku, kdy vždycky, když se něco stalo, tak, tak zkrátka Nibali na brzdil to tempo, dokud se všechno neuklidnilo. Takže zkrátka závodní triosy já asi nikdy nezapomenu. Takže Vincenzo Nibali, velký jezdec, tady jeho závodní styl bude v pelotonu určitě chybět, protože. Byl charakteristický, byl to vždycky jeden z favoritů, zase jako, stejně jako Valverde, jedna z velkých osobností a jeden z velkých hlasů tím pelotonem, ale jak Valverde, když jsme se bavili posledně o něm, tak ten měl do té cyklistiky raketový vstup a ta jeho kariéra vlastně nastartovala raketově, tak u Vincenzo Nibaliho to nebylo úplně tak pravda, protože Vincenzo Nibali nastupoval pomalu do toho pelotonu, začal vlastně závodě v roce 2005 za tým Fasa Mortolo, nepředvedl, ale ten rok ještě nic moc, on měl celkem úspěchy z juniorských šampionátů, hlavně, hlavně v časovkách se mu dařívalo, tam byl, tam byl opravdu dobrý, ale třeba v ten první rok druhé místo v etapě na Švýcarsku nebo šestý na závodě Milan Turín, takže nějaké výsledky v nejlepší desítce, ale pro mladého Itala zatím takové rozkoukávání, no a pak od roku 2006 nebo v roce 2006 ho podepsal tým, podepsal tým Liquigas a Nibali se odděčil například druhým místem na závodě Kopy a Bartály, kde vyhrál i jednu etapu do Fenzy. Odvědčil se, odvědčil se třeba i osmým místem na závodě Klomdánska, nebo třetím místem na závodě Benelux, kde byl druhý dokonce v časovce. A vyhrál i první World Tour klasiku Grand Prix Pluay, takže dnešní Bretagne klasik a velké osmý celkově na závodě Klom Polska, což už jsou nebo byly celkem slibné a celkem velké výsledky. Byly to už výsledky, které dávaly nějakou přizvěst tomu, že by Vincenzo Nibali mohl patřit k významným závodníkům v budoucnosti. Eh, pak dokonce v těch dalších letech už sbíral i další vítězství, získával ty menší italské klasiky jako Grand Prix Indus, Indus, Industria Giro di Toscana, to bylo jeho vítězství v roce 2007, poprvé si střihnul i Giro, kde teda nezanechal žádnou výraznější stopu, kromě toho teda, že dokázal vyhrát společně s Liquid Gasem týmovou časovku, takže to bylo taková jediná, jediná, takový jediný průlom a ještě byl obsadil sedmé místo v časovce individuální ve 20. etapě, trochu zvláštní, zrovna vynybali, že by měl v časovkách takhle získávat získávat dobré úspěch jako samoceně. ale on v časovkách problémy nikdy neměl, takže proč ne No a pak přišel rok 2008, pokračoval se v tom pozvolném, pozvolném, vstupu do té cyklistiky, vítězství na Giro del Trentino, 11. místo na Giro, takže už i ty ambice na té Grand Tour mohl, mohl, naznačit. Zkusil si poprvé i Tour de France, kde teda opět žádný výraznější, výraznější výsledek nezaznamenal, ale už si objel teda tuto, poprvé tuto dvojici závodu v jednom roce Giro Tour a pak přišel rok 2009, No, opět, ještě to nebyl nějaký rok, kde by, který by byl jako úplně, úplně e, významný, ale e, získal opět vítězství na menších závodech, jako třeba Giro a Penino, které vyhrál docela zajímavým způsobem. A na Tour de France e, poprvé trošku na celkové pořadí, kde v roce 2009 obsadil sedmé, potažmo šesté místo protože škrtnutý byl teda třetí, třetí místo Lence Armstronga, takže Vincenzo nebyl z toho sedmého se postunul na šesté konečné místo a už ukázal, že prostě šesté místo na Tour de France třeba v etapě na Verbier v jednosti královských etap získal třetí místo v etapě na Mont byl osmý takže Vincenzo Nibali ukázal, že ta jeho ambice na Grand Tour na celkové pořadí je mířit na ty nejvyšší příčky jak Vojta zmiňoval závod Girdal a Penino v tom roce 2009, tam si Nibali hodil vlastně 50-kilometrové solo a zvítězil poměrně dominantně a šesté místo na Tour de France určitě byl příslip velký skutku do budoucna a Nibali je pak vlastně i potvrdil v roce 2010, vyhrál hnedka z které sezóny Tour de San Luis, závod vlastně v Argentině a pak přijal na Giro, kde vlastně od čtvrté etapy od vítězné týmu je časovky týmu Liquigas tři etapy vezl růžový trikot, pak o něj vlastně přišel v etapě do Montalčína, to byla etapa vlastně po úsecích Stráde Bianke, tam je naprosto zničili s Ivanem Bassem společně, zničili Kadel Evans a Aleksandr Vinokurov, ale Likviga se nevzdal, tím lídrem byl teda Ivan Basso, a Nibali mu byl ale velmi, velmi jasný dvorní domestik, takže Ivan Basso nakonec vyhrál Giro 2010, ale Nibali se poprvé podíval na pódium, skončil třetí a tu sezónu pokračoval na tady té nastalené vlně velmi dobře vyhrál závod kolem Slovinska, byl třetí na Burgosu a pak to přišlo Vuelta 2010 a vítězná vítězná Grand Tour, první vítězná Grand Tour Vincenza Nibaliho, kde vlastně sváděl soubor s Ezekielem Moskerou, který byl ale škrtnut z těch výsledků, takže na druhé místo se pak posunul Peter Velič, který ztratil tři minuty na Nibaliho, čtvrtý Purito Rodriguez, ale Vincenzo Nibali tady poprvé ochutnal vlastně, jaké to je, jaké to je být vítězem Grand Tour a jenom rok po Alejandru Valverdem, který tady, který vlastně pro, pro, nějž byla Vuelta 2009 jedinou Grand Tour, kterou kdy vyhrál v kariéře, tak Vincenzo Nibali tu svoji první Grand Tour vyhrál o rok později na Vuelta 2010. byl to teda první Grand Tour výhra Vlastně na Vuelta už žádné vítězství nikdy nezískal, ale několikrát jsem mu ještě dokázal přiblížit. Každopádně ta jediná výhra z Vuelty přišla v tom roce v roce 2010, takže uh, to byl rok Vincenza Nibaliho. A rok 2011 opět uh, hlavním cílem byla domácí Grand Tour Giro d'Italia, kde bojoval vedle uh, Alberta Contadora, bojoval také s Miklam Scarponem. To celkové vítězství bylo hodně vzdálené, pro, nebo zdálo se být hodně vzdálené, protože Contador tam naprosto dominoval a vyhrál to Giro s více než 6-minutovými náskokem na Scarponeho, Nibali skončil třetí kdy za, za Skarponem ztratil pouze 46 sekund, takže to druhé místo nebylo vzdálené. A důležité bylo, to bylo proto, že Alberto Contador byl později diskvalifikován a Mikel Skarpon se stal tím vítězem toho Gira. Takže Vincenzo nebyl tady ve finále, byl docela blízko i tomu celkovému triumfu po vyškrtnutí Alberta Contadora. Navíc mu připadlo i etapové vítězství na Giro, kdy dokázal teda po vyškrtnutí Alberta Contadora Uh, převzít vítězství na uh, v 16. etapě, což byla horská čas, časovka na stoupání Takže Vincenzo Nebal si tady zapsal i etapové prvenství a poté se odebral na voltu, což byl ten rok, uh, kdy tam proti sobě bojoval Froome, Wiggins a Juan Cobo. Uh, nebyl mimo to celkové pořadí, ale sledoval to spíše uh, z druhé poloviny té první desítky, nakonec to bylo sedmé místo, ale uh, v Nibali už příští rok eh, vlastně si stanovil jako poprvé hlavní největší cíl té sezony byla Tour de France. A sezónu začal dobře čtvrtý na Tour de San Luis, druhý na Ománu, vítězství na domácím terénu Adriatiku, pak, si, pak třetí na San Remo, Objel si i klasiky ardenské, osmý na Valonském šípu, druhý na Lutychu, tam byl hodně blízko monumentálnímu vítězství, tehdy prvnímu ve své kariéře, ale v závěru ho tam překonal Maxim Iglinsky, který Nibali ho postupně ho přeskočil, takže Nibali zůstal druhý na Lutychu a bylo to, byl vlastně, to bylo vlastně, kdy byl nejblíž výhře tady na tom monumentu, Liež, bastonil Liež. Pak ale vyrazil na Tour de France. Pro mě je to Tour de France 2012, první moment, stejně jako u Valverdeho, první závod, a je to první závod, který já jsem vlastně viděl v cyklistice. Je to první závod, kde jsem zaregistroval Vincenza Nibaliho, bojoval tam vlastně a nakonec se ukázalo, i když nebyl brán jako největší vyzývatel před tím závodem, tam byl více favorit třeba Karel Evans, jako skloňovaný vyzývatel pro Bradleyho Vigince, tak Vincenzo Nibali. Třetí místo, sice ta výhra byla zase 6 minut daleko od Bradleyho Vigince, druhé místo 3 minuty za Chrisem Frumem, takže ty rozdíly tam byly celkem velké, ale Nibali znovu ukázal, že tady je, že se s ním musí počítat a že je jeden, jedním z, tím, z těch nejlepších jezdců na celkové pořadí té doby. Odvezl si první pódium Tour de France a přidal k tomu pak ještě další dobré výsledky, ale hodlal se na Tour de France vrátit velmi brzy, ale ještě předtím byl rok 2013 vlastně už v roce 2012 ukázal Vincenzo Nibali takovou tu svoji bojovnost, že se nehodlal smířit, i když měl velkou ztrátu, tak se nehodlal smířit s tím výsledkem. Byl tak jediný, kdo tam narušoval takovou tu nadvládu, tu hege hegemonii týmu Sky a vlastně získával vlastně postupně e, fanoušky na svou stranu, protože začal být velice populárním cyklistou kvůli tomu, jakým způsobem závodil. A myslím, že tím rokem 2013 to definitivně stvrdil, protože nejprve získal e, vítězství na Tyrenu Adriatiku, kdy docela dlouho zaostává za Chrisem Froomem, ale pak díky šesté etapě, takové opět ve špatném počasí, se dokázal frumovi zdálet a dojel se pro celkové vítězství na Tyrenu a ukázal, že v tom, v tom špatném počasí vlastně nemývá problémy, což se mu v pozdějších fázích sezóny ukázalo velice platné, protože po vítězství na Giro Trentino přijel na Giro Italia, opět tam byl jeden z těch hlavních favoritů, ale Možná jsem více mluvil o Bradley Wigginsovi, který tam přijel jako vítěz Tour de France, takže se o něm mluvil. Nicméně Nibali od úvodních, vlastně od úvodních etap ukazoval, že je výborně připravený a Bradley Wiggins třeba postupně z toho vypadl nakonec to, tu taktovku týmu Skype musel převzít to Uran, ale Vincenzo Nibali už v osmé etapě se dostal do růžového trikotu, kdy byl čtvrtý v individuální časovce, takže tam se dostal do růžového trikotu a víceméně, nebo vlastně už se ho nikdo dokázal uzmout místo něj, takže Vincenzo nebyl si takhle dojel jednoznačně pro vítězství na džeru a bylo to hodně suverénním způsobem, protože skutečně ty podmínky na tomto džeru by možná i třeba s těmi současným pravidly by řada těch etap byla zrušena, ale Vincenzo nebyl si s tím vždycky dokázal poradit a naopak v nich dokázal i excelovat, protože vyhrál 14. etapu na Dobardonekie, vyhrál individuální časovku do Polsy, což byla horská česovka. A asi nejkonočnější z etapa tohoto džera je ta 20. na Treči Medi Lavaredo, kdy naprosto prosněžených podmínkách v tom brutálním prudkém sklonu, tak Vincenzo Nebali se zdál všem. A v tom růžovém trikotu před poslední den závodu se dalo pro etapové prvenství. A asi je to třeba jedno z těch úplně nejikončnějších vítězství Vincenzo Nebaleho, které kdy získal. Rozhodně ty, tu brutalitu těch podmínek vlastně dokládá i to, že ta 19. etapa den před trečíme byla zrušená úplně, byla odřeknutá, Mauroveni teda hodně soptil tehdy, jakož to, a to byl nový ředitel, tak klasicky prostě Ital Mauroveni, musíme ho semka spadat do toho když už se bavíme o Italech, takže pro Vincenzo Nibaliho a pro jeho tým Astana, ve kterém závodil od roku 2013, to byla velmi cená výhra, Aleksandr Vinokurov to mohutně slavil a tak podobně. A Vincenzo Nibali pak přijel na Vueltu 2023 a to je pro mě možná jeden z nej, pro mě osobně jeden z nejpamátnějších závodů, který jsem viděl, protože tam Nibali svedl absolutně famózní bitvu s Chrisem Hornrem. Byla to opravdu přetahovaná mezi nimi, celý ten závod vlastně se střídali v tom červeném trikotu dresu lídra Nibali vlastně po čtvrté etapě. Šel do vedení, přišel o to vedení v osmé etapě, vrátil se po časovce v jedenácté etapě do toho vedení, pak o ten dres zase přišel po, 18, po 19. etapě, no ale nevzdávali se a přijel na Anglíru, Přijeli tam s Chrisem Hornem, byli dva nejsilnější, kteří stoupali k vrcholu. Nibali se potřeboval zbavit Hornera, ale znovu, v brutálních, těžkých podmínkách několikrát nastoupili, jenže Chris Horn jel závod svého života a napsal tady jeden velký příběh a Vincenzo Nibali byl tentokrát ten poražený. Skončil na té vueltě druhý o 37 vteřin za Chrisem Hornem. Bylo to opravdu velmi těsné a tady Vincenzo Nibali měl... na do, Měl Vueltu nejblíže vlastně k tomu, aby vyhrál po druhé v kariéře. Když stoupá na Angleru, tak v tom pořadí měl Vincenzo Nebali před etapou pouze 3 sekundy ztrátu, je tam už skutečně stačil jakýkoliv nějaký drobný odstup na Hornera, ale Horner byl tenkrát asi neporazitelný a uh, se stal teda tím vítězem Volty, Nebali tam přijel jako mnohem větší favorit společně právě s Valverdem, Rodriguezem a nakonec se tam překvapil Chris Horner, ale Nebali dělal s tím, s tím, závodem, co mohl až do posledních, do posledních momentů a nakonec ho překonal jenom teda Chris Horner, především díky svému teda výkonu na Angleru. Ale Vincenzo Nebali ukázal, že, že, zkrátka je to velký bojovník a ve druhé vlastně byl blízko tomu dublu, který se už docela dlouho nikomu nepovedl, což je Giro Volta. takže na nakonec to teda nedokázal, ale výborný výkon. Pak přišla ale rok 2014, kde si výrazně zlepšil náladu, ačkoliv ta sezona k tomu nějak výrazně nesměřovala, protože neměl nějaké super výsledky v skraje té sezony 2014. Ale pak to přišlo, když se řeknou jména jako Jacques Anquetil, Felice Gimondi, Eddie Merckx, Bernard Ino, Alberto Contador, Chris Froome a Vincenzo Nibali, tak je spolu jedna statistika a to je jedna z těch nejcennějších v tom světovém pelotonu a to je, že jsou to jezdci, kteří během své kariéry vlastně dokázali vyhrát všechny tři Grand Tour. A Vincenzo Nibali po vítězství na Vuelte 2010 a Giro 2013 přijal na Vueltu. kde měl být. Měl vyzvat měl vyzvat... Uh, Krise Fruma měl vyzvat další závodníky a počítalo se s ním Alberta Contadora, Krise Fruma a možná i Naira Quintánu, ale... Ne, Naira Quintánu ne, to se omlouvám. A vlastně tady, bohužel i kvůli smůle trošku, Krise Fruma, který spadl, i Alberta Contadora, který spadl, tak Vincenzo Nibali si dělal možná pro nejdominantnější vítězství své kariéry. Uh, ale vlastně do žlutého to se dostal, ještě když byly oba dva v závodě, Kdy vlastně už ve druhé etapě se konal na britské půdě, kdy tam dokázal v závěru, v tom nepřihledném závěru do Sheffieldu, si dojet pro etapové prevenci a i pro žlutý trikot. A dískal ho ve druhé etapě a pak ho vezl skoro až do Paříže, jenom takovým drobným, drobným ne zádrhem, to bylo možná i cílené pro puštění toho, toho žlutého trikotu, kdy ho přebral na jeden den Tony Galopán, ale Vincenzo Nebo se rychle vrátil na prosto dominantní vítězství. Přidal k tomu, kromě toho vítězství do Sheffieldu, pak přidal ještě vítězství na La Planche, kde byl jeden těch tím vítězem, kdy to byl druhý výjezd na La Planche v historii. Pak přidal ještě vítězství do Shamrous, kde to se hodně pamatujeme jako čeští fanoušci, kdy tam udělal Leopold Koenig společně s Rafalem Majkou. Leopold Koenig tam otáhl celý ten kopec, zatímco Rafael Majka seděl za zadním kolem ale Vincenzo Nibali se kolem nich stejně prohnal a do se etapové prvenství a, Leop a Leopold Koenig pak trochu smolně, ačkoliv otál celý ten kopec uh, byl přes sprintovám závru Rafalem Majkou ale to je jiný příběh, každopádně Vincenzo Nibali naprosto dominantní vítězství skompletoval uh, ten hat na Tour de France a ještě nesmí zapomínat vítězné etapa na Otakám, kde trochu vrátil zase si pamatou, ten uh, předchozí vojotu Chrisa Hornerovi který tam tehdy jako závodník týmu Lampre nastoupil, Zkusil si i po té neúspěšné etapě dojet pro vítězství, ale Vincenzo Nibali ho tam pře převálcoval a nakonec se tam dojel pro další etapé vítězství na no Tour de France právě on. A pak přišel, pak vlastně ta sezona už nestala zase za nic moc, takže Nibali vlastně vy vystřelil jenom na té Tour de France a pak už nic, ale pak se pak přišel rok 2015 a Vincenzo Nibali znovu zamířil jako obhajce na Tour de France. Tady byla ta velká čtveřice s Contadorem, s Froomem a s Quintánou, kdy se rozhodli, že budou bojovat, ale od začátku vlastně s tím Sky držel pevně ty otěže, no ale vznikla tady jedna taková velmi zajímavá a kontroverzní situace mezi Vincenzo Nibalem a Chrisem Frumem. Připomeň nám to, Vojto. Protože Nebal neměl úplně dobrý, dobrý vstup do toho závodu, postupně se deprve propracovával do toho závodu, a silný měl až ten třetí týden, především pak 19. etapu na, do stoupání Las, Las Sibiles, kde vlastně vzdálo se už na předposledním stoupání dne v momentě, kdy Chris Froome měl defekt, ale Chris Froome to hodně těžce nesl, na druhou stranu nebyl kontroloval tím, že on měl tu ztrátu celkem poradit docela velkou, takže to nemělo být žádný velký problém. Ale zajímavé bylo, že ten, vlastně, ten konflikt nebyl jenom takový ten mediální, že Christum z toho byl tak rozozený, že údajně se to šel vyříkat poté s se Nibalem přímo do autobusu týmu Astana, tak tam prostě jen tak nakráčel a šel se to vyříkat s Nibalem. Nebalem pak údajně to vrátil tím, že po něm hodil někde bidon, takže pro nás asi panovišky docela komická situace, ale vzpomínal na to poté po letech, asi až po pěti letech, co z toho stalo, to vzpomínal na tento moment Peter Keno, který tenkrát byl přítomen jako člen týmu Sky, takže říkal, že právě tenkrát přišel jako Dave Prelsford, vedoucí šéf týmu Sky, Sky, do na večeři a jako díval se, co se stalo, takže hodně, hodně komická situace, nicméně Vincenzo nebo nám v tom roce udělal ještě jednu takovou situaci, na kterou jako docela rádi s, s vzpomínáme. Protože na turu teda skončil čtvrtý, celkově to podium uniklo, ale přijal na voltu, kde měl být velký favorit a hned ve druhé etapě přišly problémy. Byl tam velký pár dělení na větru, zmatek, finišoval se na kopci a Vincenzo Nibali byl právě, zůstal v jedné ze zadnějších skupin a najednou k němu přijelo auto Astany, Nibali se chytl auta Astany a z ničeho nic mazal 45 sekundový náskok tím že, tím, že, auto odvezlo, odvezlo zpátky do čelní skupiny. Jasně, to se nesmí dělat, takže přišlo hodně, rychl, hodně rychlá diskvalifikace pro Neybaliho. On si pak teda vynahradil chuť na konci sezóny, druhý na Copa Agostini, vítězství na kopa Bernoky a hlavně vítězství na Trevali Varesine a potom na závodě kolem Lombardie, takže to monumentální vítězství první kariérní přišlo na domácím závodě na klasice padajícího listí na Lombardii. Se Vincenzo Nibali dojel po solovém útoku, tak jak to on umí, nebo uměl, si dojel pro to vítězství. Každopádně pak přišel rok 2016, poslední v Astaně, znovu ho začal velmi dobře, vyhrál celkově kolom, závod kolem Omanu, byl vidět na Tyrenu Adriatiku a přijel na Giro, kde ale dlouho strácel, paběrkoval, byli tam jiní závodníci, překvapuje se tam zjevil Andrej Amador, byl tam Steven Krujsajk, taky jezdec, se kterým se nepočítalo. Další závodníci se tam motali kolem toho růžového trikotu Esteban Chávez tam vystřelil a Vincenzo Nibali vstupoval s nějakou tříminutovou ztrátou do posledního týdne a nečekalo se úplně, že by se, ně, že by se mu nějak mělo dařit. No, vlastně... Říkal se, nikdy nepocenujte nepodstřed, Vincenzo Nibaliho, a bylo znát, že ta forma v tom třetím týdnu se trochu lepší, ale Steven Krujsvek měl pohodlný náskok a prostě zdálo se, že Steven Krujsvek si jede za vítězstvím docela suverénně, ale přišla etapa 19. Do, do, Rysulu, která překonávala ještě předtím stoupání do Rysulu, stoupání Kladele Anělo, kde teda Vincenzo Nibali vyrazil, udržel se s ním pouze Esteban Chávez a Steven Krujsvek, takže Zdánlivě to byl jenom nějaký postup na pódium, ale o to celkové vítězství se rád nemělo. Ale přišel si jest, Vincenzo Nibali opíral se do těch pedálů, hodně riskoval a nakonec to vyplatilo, protože Steven Krujsvajk si až moc věřil. Vlastně i přestože že na ten velký náskok se snažil udržet Nibaliho a přišel další ikonické zábry, kdy Steven Krujsvajk tam hází salto přes sněhovou bariéru, zatímco Vincenzo Nibali ujíždí dál společně s Čávezem a to byl naprosto klíčový moment celého Jira, protože Kruisvajk už se z toho pár nedokázal dokázal zpamatovat. Sice v závodě pokračoval, ale Nibali v té etapě 19. zvítězil, kdy si teda duel pro etapové prvenství výrazně se přiblížil k tomu celkem pořadí, protože do čerůžového trikotu šel Chávez, Nibali ztrácel 44 sekund a Kruisvajk se propadl až na třetí místo. No a pak přišla etapa 20., kde tenkrát etapa, která zase těžká horská etapa přestoupání Cold War z Bonete, Coledela Lombardia a skončila, končila ve městě San Anna di Vinadio a do úniku šel Michele Scarponi, odvedl celý den výbornou práci pro Nibaliho. Nibali poté v závěru dokázal zlomit Čáveze a dojel si teda naprosto nečekaně pro druhé, etapa vítězství, pro druhé celkové vítězství na Džiru, kdy vlastně to Giro vyhrál ve dvou dnech v těch posledních dvou etapách a do té doby se mu víceméně vůbec nedařilo. I vlastně třeba ve horské etapě, kde se říkal, že Nibali musí tu svoji smůlu zlomit, tak tam měl technické problémy, byl tam hodně, hodně nespokojený, mlátil tím kolem, takže i tady ty problémy ho potkali. Pak, připak objel Tour de France, ale nenezanechal tam žádnou výraznější stopu, krom třetího místa ve 20. etapě do Morzín a pak odcestal do Brazílie na olympijské hry, kde si jel i trošku za tím vítězstvím. Byl tam vlastně odjetý ve skupině s Rafalem Majkou a, a s Sergem Enám, jenže v tom technickém sjezdu, kde se tehdy mezi ženami, jestli a nevím, fan Floyten, jestli se nepletu, tam měla nepříjemný pád, tak mezi muži právě Vincenzo Nibali a Sergio, uh, Sergio Enao, tam měl nepříjemný pád, zůstal tam na čele jenom Rafael Majka, kterého pak chytl Greg Van Avermet a vyhrál, ale Vincenzo Nibali zůstal ležet na silnici, ze závodu odstoupil a měl de facto po sezóně, pak se ještě vrátil, ale už to nebylo nic moc a byl to konec pro zatímní jeho poutí s stanou, protože podepsal na další tři roky s týmem Bahrain Merida a začal svoji kampaň vlastně s tímto týmem. V tom roce 2017 vyhrál závod kolem Chorvatska před Girem a pak přijel na Giro jako jeden z favoritů zase. Ale také opět ty úvodní týdny nebyly, kdo ví jaké, Tom Dimlen docela suverénně tam získal růžový trikot a vedl ten závod. E, Nibali postupně se propracovával, ale na Dimlena to bylo vždycky daleko. A pokud bych měl jmenovat jednu etapu z tohoto džire, tak je to určitě etapa 16, kdy e, tak legendární, legendární momenty, Tom Dimlán si odskakuje na záchod pod seduly, pod výjezdem na, na švýcarskou, nebo když dvakrát na Stelvio a vlastně po, po, sjezdu ze Stelvia, po sjezdu z toho prvního výjezdu na Stelvio si Tom Diman odskakuje na záchod, krátce před výjezdem na stoupání paso Umbrail, což je teda švýcarská strana Stelvia. Anibali Anibaly ohlíží tam celá ta skupina těch favoritů, kdo tak má tahat, protože čekat na růžový trikot, nečekat. A ten růžový trikot byl daleko. vepředu se bojoval i o, te o etapu, kde jel Mikel Landa, který tam byl z toho úniku, jako už odpadlý závodník z celkového pořadí. Vincenzo Anibaly vyrazil na Stelviu, nechal všechny konkurenty za sebou a rychle se dotáhl k Landovi. Společně překonali ten vrchol a vlastně Nibali exceloval v tom sezdu, nicméně i Landa je dobrý sezdař, takže tam se mu nevzdal. Společně přijel do cíle do Bormia, kde Landa udělal chybu v poslední zatáčce, moc široce si nejel, Nibali ho podjel z levé, z, pravé, z levé, strany a Nibali si dojel v to, potom takovým tím chytrým Nibaliovským tahem v závěru té etapy si duel pro vítězství, takže to byl takový zlom v tom džiru, Nakonec teda na to celkově vítěz nedostále, protože to nebyl konec Toma ta etapa. Nicméně Nibali to dotáhla až na třetí místo celkem pořadí i potom ne úplně teda s skvělém, skvělém úvodu. Takže Vincenzo Nibali třetí místo po nepovedeném úvodu, jak říkal Vojta, ale bylo to třetí místo, se kterým se trošku počítalo, protože já si pamatuji, že jsem tam o tom tehdy psal, tehdy psal články a Dimulan tam ze čtvrtého místa měl před sebou Kintánu, Nibaliho, Pinota, což jsou všechno horší časovkáři a Vincenzo a Dimulan je přeskočil, ale další pódium z Jira se určitě počítalo a Nibali pak přijel i na Vueltu 2017, hned ve třetí etapě si připsal vítězství. Od 12. od 11. etapy se držel na druhém místě celkého pořadí, jenže na tom i zůstal až do cíle, protože tam tehdy před ním byl Chris Froome, který byl tehdy prostě neporazitelný a nejsilnější a byl na tom samém vrcholu těch sil vlastně celkově vš vlastně na tom topu těch svých výkonností a schopností. Chris Froome byl tehdy tím nejlepším městem světa, tak jsem se z toho aspoň dobře dostal. Protože to byl vlastně rok, kdy vyhrál Tour, vyhrál Giro a další rok vyhrál Tour, vyhrál World Tour, další rok vyhrál Giro, takže tenkrát to byl tam ten souhrn těch tří výher na, na Grand Touru v řadě. Vincenzo nebyl na tom, na tom, v tom roce dělal, v tom ročníku dělal, co mohl. A zkrátka, jak říkal Honza, Froome byl až moc silný. Vincenzo ne, nebyl jenom tak trochu to, se snažil vrátit, zrát, ve stoupání na což byla asi největší krize, který, kterou Chris Froome měl. Ale nakonec ani to nestačilo. Na Angliru vlastně znovu Froome trochu trhl ho a Nibali bral ve finále to nejlepší, co mohl, protože ani tady nebyl ten úvod z té Grand Tour, nějaký ideální, vyhrál tu třetí etapu a poté, co tam odpadal, takže vlastně nakonec to druhé místo bylo jeho maximum. No a po druhé přijel na závod Lombardie, kde vlast, doufal, že byl, nebo byl tím sklonovaným favoritem, ale možná se opět mluvil o jiných závodnících, přece jenom Nibali, za sebou náročnou voltu a vlastně se mluvil právě i o jiných jezdcích, nicméně Nibali ukázal, že jestli tam nějaký závod sedí, tak je to zkrátka závod kolem Lombardie. Opět e, geniální tahem tam tím nástupem a následním, kdy se ne, vždycky nastoupil na Lombardie, jak přeskopírá k e, v závěru e, těch stoupáních a poté ve sezdu naprosto deklasoval všechny ty své konkurenty. E, tady utrhl ty bota Pinota ve sezdu a duel si teda pro druhé vítězství na Lombardie. E, druhý jeho monument, zkrátka Lombardie, byl, byl jeho závod v jeho kariéře. A ten třetí přišel za krátko, protože hned další rok na jaře vyrazil Vincenzo Nibali na Sanremo. Moc se s ním nepočítalo jako s favoritem, tam se hodně sázelo v ten, ten, rok, že to bude sprint, že tam přijedou, že tam přijede Kelepion, že tam bude Peter Sagan, Arno Nemar, Alexander Kristoff, Michael Matthews a tihle závodníci, že se poperou o tu výhru, že si to nenechají utéct mezi prsty, jenže to by nesmělo stát v cestě po Joe a nesměl by tam být Žralok z Messiny, který se zahryzl a vyjel podjo s drobným náskokem a pak prostě tak, jak jsme to viděli u Mateje Mohoriče třeba letos, tak ty skvělé sizarské schopnosti tady těch závodníků na podjo, jim to dokážou vyhrát a Vincenzo Nibali to přesně ukázal, v tom sjezdu si vypracoval náskok a na té rovině už byl nechytatelný, takže si jel pro druhé, pro Milano Sanremo vyhrál oba ty italské monumenty a zapsal se zlatým písmem do dějin italské cyklistiky, pak si ještě zkusil, to je zajímavý moment také kariéry, závod kolem Flander a dokonce se tam pustil i do úniku. Do úniku pak ho teda chytil Nicky Terpstra, který ho odpáral a dojel si sám pro to vítězství, ale bylo to také velmi zajímavé vidět Nibali ho na Flander útočit a bojovat i o to vítězství s těmi nejlepšími klasikáři. Pak zamířil na Tour de France v sezóně 2018, měl být lídrem a dokonce se mu celkem dařilo. Byl čtvrtý průběžně, když přistoupání na Alpe tam s nepozornou farinkou, která mu strkala mobil do cesty, měl kontakt, pát, etapu ještě dokončil na sedmém místě, ale do další už nenastoupil a to byl zase takový trošku konec té sezóny, pak si ještě při, přibral stříbrnou medaili z závodu kolem Lombardie, tam ho porazil Tybo Pino. Uh, takže uh, vlastně taková sezóna na hordou první Vinčensa Nibaliho, nyní uh, jsem byl geniální, geniální tak, že to bylo skoro ani ne tolik o výkonnosti, nebo samozřejmě i o výkonnosti, ale hlavně tím, jak nebo Nibali byl chytrý závodník a tady to vyhrál tou svou chytrostí. Tour de France byla škoda, to si dobře vybavu to vyjasnit na, na LDS, ale rozhodl se příští rok, v roce 2019, jet znovu na celkové pořadí Giro d'Italia a byl tam tím jednoznačným favoritem, tenkrát společně ještě s větším favoritem, což byl Primož Roglič, který po po té, co předchozí rok na Tour de France bojoval o těsně uniklo pódium, tak na Giro přijel jako to favorit. Vlastně už v první etapě Roglič získal růžový trikot a jasně šel do, teda, jasně šel do vedení, které ještě navýšil v té deváté etapě, což byla časovka do San Marína. A Primož Roglič zdánlivě jednoznačně vedl to celkové pořadí, nicméně zapomněl, že tam hlídali se tam navzájem s Nibalem, koukali po sobě, Vlastně jako by ani nikdo jiný v tom závodě nebyl. A nedošlem, že tam je ještě jistý Ricard Karapas, který také už v tom předchozím roce na Giro ukázal, že je velice kvalitní závodník. Ujeli jim a to byl rozhodující moment, protože nebali si hlídal rogliče a který postupně zaostával více a více v tom závodě, nicméně to už bylo pozdě, protože Karapas na takovou ztrátu, kterou nebyl, už dohrát nedokázal. A nikdy se už Karapaza eh, nikdy se už Karapaze ani zbavit nedokázal, takže Vincenzo Nibali bral nakonec druhé místo a byl to takový ten jeden z těch posledních výstřelů na Grand Tour v tom celkovém pořadí pro Vincenzo Nibaliho tam pro mě byly vlastně rozhodující tři etapy. Etapa 13. královská, podle mě na Lagoseru, kdy Primoš Roglič celý, celý, kopec otáčel na Vincenza Nibaliho, ten tam za ním seděl a koukal na něj úplně jako kdyby tam nikdo nebyl a mezi tím jim odjeli Landa, odjel Karapas a další závodníci jim nastupovali a trhal je Pavel Sivakov dokonce jim tam ujel tehdy jako mladý neznámý závodník. Takže tady, tady se dva hlídali a bylo to, když se dva perou, třetí se sněje, takže Movistar tam měl hody a pak v té etapě další na Kurmajer si znovu nechal Nibali ujet velmi brzy. Richarda Karapaze odvážným nástupem a Karapas překopal to celkové pořadí. Pak v etapě 15. do koma spadl Primoži Roglič a Nibali se mohl sice soustředit dopředu na Karapaze, ale ten byl tak silný na, tom, na tomto džiru, že Nibali neměl šanci. Takže se skončil druhý. Na Tour de France pak jel sice, ale Krom vítězné etapy na Ráns, taková velmi zvláštní etapa, kde byl velmi silný, velmi početný únik, bylo tam hned několik závodníků, nastupovalo se pořádně, se nevědělo, byl to zmatek, zkrácená etapa na 50 km, stoupání samotné mělo 30 km, takže vel, velký zmatek, nakonec z toho Nibali vyšel vítězně. A pak přišel přestup další v roce 2020, v tom covidovém roce, na, do týmu Trek, Sezóna zase taková trošku nahoru dolů, nějaké lepší, horší výsledky, ale vítězství žádné a nakonec na závěr sezóny Giro se jelo až v říjnu a bylo to stejně jako termín, stejně jako celé Giro, tak bylo velmi bláznivé. Nibali tam přijal jako jeden z největších favoritů, společně s jakým Fulsankem, Simonem Jejcem, Stevenem Krujsvajkem, tak tam se zase objevil jo, jakýsi že, Almeida, který celé Giro, celému Giro dominoval a pak v posledním týdnu tam vystřelili vlastně Velko Kalderman, Tal Hart a Jay Hindley, jestli se kterými se vůbec nepočítalo a Vincenzo Nibali skončil až sedmý. Z těch předzávodních největších favoritů vlastně skončil, byl, byl druhý nejlepší za Jakobem Fulsangem, jen se tam předně dostal ještě pět dalších jezdců. No a Vincenzo Nibali už v tom, v tom, roce naznačoval, že to postupně odchází ze scény a spousta lidí v roce 2021 už odepsala, že už je mimo, mimo ty nejlepší, nejlepší své roky, kdy na Džiru nedokázal získat nějaký lepší výsledek, byl až 18. celkem pořadí, stejně tak na Tour de France, kterou pak nedokončil, ale v celkem pořadí tam taky nebyl do té doby, když šel. A trochu se na, to, na tyto spekulace trochu ještě si zapomnělo, když dokázal v závěru sezóny vyhrát za autkom Sicílie, tak ukázal Vincenzo Nebale, že ještě dokáže vyhrávat, protože po hodně dlouhé době zase zvedl ruce nad hlavu a zvítězil v závodě. A přišla poslední sezóna, návrat vlastně do Astany tým, který mu asi dal nejvíce výher, protože vyhrál tam Tour de France, vyhrál tam dvakrát Giro, tak se na poslední rok vrátil do Astany a byla to sezona, kde chtěl ještě něco změnit, samozřejmě v poslední sezóně nemohl vynechat tu sérii těch italských závodů, takže objel, vybral si jako ten rozlučkou Grand Tour, si vybral Giro d'Italia, pak teda si cel ještě v Vltu, ale tím hlavním cílem byl Giro d'Italia, kde jel na celkové pořadí, trochu nevýrazně bych řekl, protože ta vlastně hrdáček těch kamer se koncentroval na ten souboj Karapaze s Hindlem, který byl hodně těsný až do posledních momentů, ale Vincenzo nebali se mu, nebali se mu moc nevěnovali, ale Taky pravda, že Nibali, ještě tam jsem o Landa, tak tady byl třetí, tak nebali měl na to pódium docela daleko. Nicméně pořád to bylo v poslední sezóně čtvrté místo v celkovém pořadí, které se určitě počítá, ztráta devíti minut na vítězného Hindleyho, ale Nibali určitě odešel, ale už rozloučil se na posledním díru ctí a bude vlastně na tento závod vzpomínat úspěšným umístěním. Měl teda štěstí, že poslední etapa se končí časovkou, což není úplně silná disciplína Honzi Hirta, který by ho jinak možná atakoval, v těch, protože v, těch, v tom posledním týdnu měl velmi dobrou, velmi dobrou formu, naopak Nibali nevypadal zase tak si, že i když oni tam nevypadali si, že skoro nikdy snad krom Lenarda Kemny, ale... Prostě čtvrté místo Vincenzo de se rozloučil úspěšně ve Veroně, nebo mu byla dána cena za celoživotní dílo, protože během tady toho Jira vlastně oznámil ten konec kariéry, jelo se i na jeho domovské Sicílii, etapa na Etnu nesměla chybět, Messina a tak dále, takže Vincenzo Nibali ukončil tady potom, nebo oznámil na Giro, že ukončil kariéru, objel si ještě nějaké závody a definitivně udělal tečku za tou kariérou, taky stejně jako Alejandro Valverde na závodě kolem Lombardie, kde skončil 24. a společně s Alejandrem Valverdem odchází další velká legenda cyklistiky, která za sebou zanechala nesmazatelné místo. Už jenom to, že je jedním ze sedmi jezdců, který dokázal vyhrát všechny tři Grand Tour. A jak už Honza tady vyjmenoval ten výčet, to skutečně jsou úplně ty největší legendy v historii cyklistiky, co vyhrál všechny ty tři Grand Tour. A celé řadě úspěšných závodníků se to naopak nepodařilo. Třeba Miguel Endura nikdy nevyhrál tři Grand Tour, takže Uh, nikdy nevyhrál domácí Tour trochu paradoxně, takže spoustu těch závodníků nedokázal a Vincenzo nebyl jedním z těch, který to dokázal. Vyhrál teda za svou kariéru čtyři Grand Tour, dvakrát Giro, uh, jednou Tour a jednou Tour uh, Několikrát byl blízko uh, dalšímu zisku na, na Grand Tour. Uh, jmenovitě tak to byly čas, především ta Vuelta 2013, kdy byl asi nejblíž z těch všech jeho umístění a pojedu, tak byl asi nejblíž tomu, tomu vítězství. Uh, kterému uniklo pak třeba to Giro 2019, ale myslím si, že Karapas, i kdyby si ho hlídal od začátku, tak v tom roce byl docela silný, že to Giro byl schopen asi vyhrát i tak, takže uh, většinou nebali, odchází jako nejúspěšný, jeden z těch nejúspěšnějších uh, uh, z poslední dekády, co se týče Grand Tour, když pomenujeme ty poslední roky, když už úřaduje když už úřaduje Pogacar, tak společně s Froomem a Contadorem to byly vždycky tí, taková ta trojice, těch závodníků na Grand Tour, kterých se každý obával a byly to ti nejsilnější Grand Tour jezdci své generace asi. Nemůžu, nemůžu než souhlasit. Vojto, když se řekne Vincenzo Nibali, co se ti vybaví jako první? No, kdybych měl, měl jmenovat jeden závod, tak myslím si, že vzpomenu na samozřejmě na v 2018, které jsme dokonce sledovali společně, takže jsme na to dost zírali, co, co se, co se Vincenzo, nebali Vincenzo Nibali podařilo protože to bylo jeho nejchytřejší vítězství. Tenkrát prostě to vyhrál chytrým tahem, využil nepozornosti ostatních, samozřejmě i geniálním sezdem Spodža, takže to bylo jeho nejchytřejší vítězství. A takové asi ale úplně to nejlegendárnější vítězství, které bych chtěl vyzvihnout, tak je to ta etapa na Trečime v roce 2013, ta poslední etapa na Děru, kdy v tom prosněženém, prosněženém prudském sklonu si dojel pro potvrzení toho růžového trikotu, tak to je asi takové to nejlegendárnější vítězství, ale moje nejoblíbenější teda a které si třeba nejčastěji, nejčastěji připomínáme, je to Milan z roku 2018. Já bych to asi nedokázal říct jinak, možná ještě třeba ty výhry na Tour de France, na Tour de France 2014 určitě také velmi, velmi známé, protože přeci jenom hlavně ta v tom Sheffieldu, ta druhá etapa, když šel do žlutého, podobně jako na Poju to udělal jako na Sandrému, takže velmi pěkné vítězství. Za mě to já, to já vlastně u Vincenza ho cením hodně vysoko třeba a takže asi takhle. Vincenzo že Žralok z Messiny, jeden člověk vlastně se zabijáckým instinktem v tom pelotonu, věděl, kdy nastoupit, věděl, co, kde být. Dost často se vyhýbal i třeba nějaké smůle, až třeba na, tu, na ten pát na Alpe jest, tak zas tak často třeba nepadal, uměl se pohybovat v tom pelotonu, měl tu chytrost, měl ten respekt od všech závodníků, úctu a taky odchází podobně jako Alejandro Valverde, odchází další obrovská postava, tentokrát italské cyklistiky možná vzpomenu ještě, že to byl ve své době možná i nejlepší sezer v pelotonu. E, to potvrdil jeho výborné technické kvality, výborný do kopce, v časovkách taky nestrácel, takže univerzální závodník. A bude v tom pelotonu hodně chybět taková ta dvojice už veteránů v posledních letech Nibali Valverde, ani si u člověk tu cyklistiku bez nich jako nedokázal představit, tak nějak si myslel, že to budou na věky, ale na to se loučí. E, loučí se a i další závodníci, loučí se především teda Filip kdy vlastně ve v jednom víkendu skončil Nibali Valverde a Filip Gilbert, který jako dohromady, když se poskali jejich úspěchy, tak by to dalo na asi tak 20-vačerní filmy minimálně, ale zkrátka, jak Vincenzo Nibali, my jsme řekli, co se dalo, trochu jsme to natáhli, byly to, byly to úspěšné roky Nibaliho a jak říkám, závodník, který v tom potom bude chybět a doufám, Vypadá to, že tady jsou takový závodníci, kteří dokáží nahradit ten jeho zabijácký instinkt a vždycky udělat dá nevím, nudného závodu udělat zajímavý závod. Mě by zajímalo, ale jestli vidíš třeba nějakého italského nástupce přímého po Vincenzo Nibalimu, protože jsme mluvili, že o španělskou cyklistiku strach nemáme tam, že tam je Mas, Rodriguez a Má Itálie někoho takového, kdo by zaplnil po Nibalim to místo? Uh, Itálie na tom z mého pohledu trochu, trochu hůře a pokud bych hledal nějakého budoucího vítěze Grand Tours z Itálie, tak uh, přiznám se, že teďka na jedno jméno asi neukážu, ale Taková ta Grand Tour ambice je Filippo Zána, který by mohl v těch budoucích letech dojíždět vysoko na Grand Tour, ale ta šmelská cyklistika na tom týče těch talentů asi přece jenom o něco lépe. Takže uvidíme, jestli nějaký mladý italský talent vystřelí někde od nikud. Zána je určitě dobrý adept, to je možná největší talent, které, který italská cyklistika v tuhle chvíli má, takže uvidíme, jak si povede on. A to je všechno, díl o Vincenzo Nibalim se nám teda natáhl pěkně pořádně na to, že jsme to chtěli dělat poloviční, tak jsme se zapovídali, tak snad jsme vás teda nenudili, snad vás to bavilo, to naše povídání a můžete nám připojit i vy nějakou vzpomínku s Vincenzo Nibalim, na co budete vy vzpomínat z Užralka z Messiny. Takže děkuji za pozornost a brzy se uvidíme s rozborem kariéry Filipa Žilbera asi, anebo Nikyho Terpstery, což budou ještě dva díly, které nás čekají. Takže brzy se uvidíme a zase naskladanou. Naskladanou.